To je paráda. Kontrolní otázka. Kde se podle vás právě nacházím? Za A na solárku, za B na rentgenu, za C v lanovce. Možná je to neuvěřitelné, ale C je správně. Ano, jsem v moderní lanovce ve Špindlu, převýšení 440 metrů. Přepravní rychlost 5 metrů za sekundu, což je, matematici vědí, 18 km za hodinu. No a výkon téhle lanovky je 700 kW za hodinu. To je energie, kterou ušetříte, když nepůjdete pěšky. Já jedu nahoru, ale rychle musím dolů, protože mě za chvilku čeká šichta. Tak jedeme další, 1, 2, 3, 4, je vás 6, to je v pořádku. Počkejte si, až to přijede, je to vyhřejvaný, takže vám bude teplo, jo? Dobrý, a jedeme, a další 6 ploď. Přátelé, 7. série z ČT Sport na vrchol, tohle je moje hlavní role. Jsem lanovkářem na takzvané Inoji Line. To je 6sedačka s bublinou tady ve Špindlu, jo? Mám tady 2400 osob za hodinu, takže to musí ocejpat. Jedeme, vy jste jenom 4, tak je to možný. Nevadí, nasednout, jedem a další 6 se připraví. Tak, když se cokoliv děje nepříjemného, tak mám tady červené tlačítko, to prostě zmačknu a všechno stojí. Takže už moderování té historie, teďka jsem lanovkář.